celou paprku. Mám kopenou. No, požrali zase. Nějaký houby asi. Nějaký houby. Jo, to je pohodě, že jo. kvalita. Kvak. Kvák. Pojď doma. Nenechá. No, pojď se nenechá. Hodně to znělo, že to tady celý obejdeš. Mne bych chtěl, ale já nechtěl. Pojď tady. Já mám kopírek dlouhý. Michal tam, přijdu tam. Nenatáčej, vole, nedodokumentuj. Nedodokumentuj. Jak se to auto nadvedlo. Nedáte nás vidět, to podám. Když to se zpátky ještě důvod, tam ale ještě super. Ty vole, na svý kary mám ty vole, a na svý celtě, to je rozdíl, vole. To je jsem zprafený jak čumě, to je jiná, to je. Já tě nechali spát. Ty kurva, Franci, jsi taková kurva. Máš papírek. Nemám. Patříš jo, No nemám, na pumpě má jakátky kelitový, za 42 a já si nevzal, protože to stralo, že to je za 42, vole. A radši dva, třeba si vezmu. Máma, vole. Kupa je hodná, ale neprodejšovala. Uj. Jak to dopadlo? Já jsem úplně stačil, aby se bavila. Ale teď celý den. Tak jo, už se teď krásně bavila, běhala na kromíkama a jsem si to líbilo, aby to bylo. Já líbilo. Teď máš jo. No, to jsme na sekeru, vole. Úplně jsem si vystral na sekeru a tam patlací kameru, vole. Jeho díky, to jsou naši úzkařky, vole. Yeah.